Takže na zdraví, zdravím vás u dalšího videa. Jsem tady s Tomem. Čau. A my budeme chtít dělat challenge. On bude dělat skořici. A já budu dělat mouku. Kurva. Víš, tak je tady něco nezapítí, ale nevím, jestli on. Dobře, tak on tež. To nech záplan. Tak s někde to pustíme. Asi já první. A pokud to já dodělám, tak pak bude on na řadu. Takže já budu muset udělat. Takže dáme čas? Ne, čas nepotřebuji. Takže 3. Počkej, já si musím hezky nachystat. To ještě taková náhodnou. Několik mouky, je to fakt hnus, lepí se na to úplně na pocu. Takže když tak tu nem to pítí. Někde tu dám třeba. A vy máte na mě někde stranu. Takže, počkej, si přesunu tu. Odpočítat to chceš? Ne, to je dobrý. Počkej, se ještě napiju. Takže, jdeme na to, takže to je fakt hnusák cíp. 3. Drž hubu, se to mrknu sám. A to jsem úplně, a co když vole, to já budu muset vychlustnout. Nemáš koš. To vychlustneš sám. No, třeba. Jo. Patnáct. Jo. Máš pělku. Jsi ten loud slonu. A co ti úplně lepí na patro, ty vole, úplně toho plnou držku. A to mám velice z toho slona. A to něco uděláš pro mě s tou kořici. Dobrá, Já jsem to spolkal. Mám ještě něco mezi zuby, ale... Čekaj tam. Tak já teď dělám. Ještě ne. Tak jo. A teď co není další? Ne. To já. No takže je to jen tak kompletní, tak já se trošku zapiju. Protože mi to fakt leze za zuby. Já už jsem Tak ty se dějí tam hned trošku co vám. Bylo to hrozné, jak se to tečilo? Je to chutno. Nebo nějaká? Já měl úplně plnou. Jenom má ty jsi jako na té mouky zhruba. Je tolik? Mouku si má plnou. No a jak ji máš málo? Zhruba. Trošku ještě přisyp. A ty máš tu slazanou, ale to v tom asi není rozdíl. No zkus to, ale jako běž do hodného času, ty vole. Dobré. Takže já sám z kořici. Když tak to zapiju. Na chuť. To je čarovník, ty vole. Já jsem říkal, ale já vím, co to je to fakt hnus, ale dal jsem to. A to je napiju na patro. A co tam mouka, ty vole? Můžu úplně říct jazyk. Co se dí? Já netýdím jazyk. Ne, nevyplývaj to, zkus to dát, pojď dát. On to lidi nedal, on to asi nedal. Pokud on to dá, tak já ještě udělám skořici zároveň v tomto videu. Pokud to dá, pokud ne, tak už no. Tak se snažil to došlo.
Počkej, děj se, radši do kamery. Ono ty pepálí. Já jsem to měl 3 minuty a dal jsem to. A to musíš pomalu, to nesmíš jen polknout, to musíš... Ale ještě jako takhle. A říká, že to nechce, že je to hnus. A že to si vyhodí. Jako z koše, do držky, jako z držky. Tak co dáváš? Si hovoru, ty vole. Pojď, koto! Co? Ještě to nemá pořádně, ještě to nemá. Pořádně z toho huby. Takže vzhledem k tomu, že on to dal, takže já to budu dělat taky, ale potřeboval bych něco na zapítí. Máš svoje? Já ti dám, když tak asi trošku napiju. Pojď do toho se. Tak v pohodě. Ukážeš chci si potom hubu. Já si dám teď lidi trošku méně, protože já jsem tu mouku. Pojď, já nezná. Nezavidím ti ten tvůj video. Pojď, dá. To je v pohodě, to skořice. A tak se zapětí, pojď. Spíš. Dobrou chuť. Ne, pojď, máme hnus. Já si dám asi jenom tolik. Trochu má, já vím, že to nejde moc vidět, ale je to fakt málo, nebo jestli chcete. Fight. Víš co je fight, ty hňupe? Ne. Držu. Ať jo. Jo, já jsem do klávesnice, tyhle. Jasně, listu toť. Ty něk tolik. Jsem měl zhruba stejně. Ty vás si poseru. Posereš, neznamená, že ty... A já mám ještě toho víc. Ty jsi mi to dělal se synama, to je lepší. Takže jdeme na to. To máte jako bonus, že ten koko to dává. Dobrou chuť. Držbu. Ať si děje, co chce, držbu. Já ji budu držet radši. Jo. Mám jít do toho? Už křičím. Počkej. Jsem jenom olízu. No to já od 3 roky mladší, daž to ty. Klíně, mám jenom občanku, takže... Jenže mi ještě mouku to. Já vím, tak musím asi taky dám mouku, jestli to dáš. A to ti jebu, tolik už nemám, ale nahrávám už 8 minut. Takže pojďme. 3, 2, 1. Pohledem na skořici. Chutná. Ne. Lepí se to na patro, co? Na zuby. Jo. Máš to? Chceš? Počkej, ještě prstu. Ty, já tak s to mám slzy. Ty pes nepolí držku, jak Já vím. Dobré. Tak to ještě zapiju. A pak jsem to dal jako. Viděli jste to. Takže do piče, já to mám na mobilu. Takže lidičky, my se učíme, odebírejte určitě jeho kanál a můj kanál. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a pokud budete chtít, tak my uděláme podle vašeho přání zase dvojitý challenge. Budu muset tady k tomu kokotovi dojet. A nebo jak k němu? To ne, jenom tuhle webku, ale můžeš už vidět celou. Kladnou úplně. Takže bychom se takhle mohli domluvit a
A můj channel bude v jeho popisku a zase jeho channel v mém popisku. Přesně tak. A zase u dalšího videa. Takže asi u dalšího videa. Takže se s váma že vyloučíme. A já nevím, ještě bonus tady toto. Tak. No to bylo. No, jo, něj se tam moc nezápí. Já to tam nedám. No jako... Ty si volám, komerec, to si pán. Tak víte co? Tohle video bude ještě další. On si dá taky mouku. Myslím, že konec, já nevím. Nic není. Tak mám tak skořice nebo lépe? Ta mouka je 3krát lepší. Nic není, já to nenahrabu moc. To stačí. No. Ale skutečné pivo. Takže já jsem zase tolik. Bohužel ten mě k tomu donutil. Právě ty mě donutil. Tak pojďme. 3, 2, 1, go. A tak pojď, ono to chutná. No počkej, jak to chutná? No to chutná prostě jak rohlík, asi když se z toho dělají rohlíky, ty vole. A to je v pohodě, ale strašně se ti to lepí za zuby. Tak, dneska těsto, nebo něco takého. Taky si z toho dělají těsta. Takže, no to má zubek. To je vlastně ne. To bylo tak rovné. Ta zkuste byla horší. A já taky si to myslím, už to zapít. Počkej, ještě to nevyřízáme. Ty vole. Já jsem ještě kavici. No, to už nedáš. Taky jo, to mám nakoupit sluč. Už to máš komplet? Takže dál to je to gay. Takže my se Ty se pojdu před sebou. Takže my se s vámi loučíme. Dáme to na 13 minut to video. Takže ahoj. Prostě lidi, velký, zdárec, mazec.